Ten bláchová soubrava, kulatej si doprava. Tak co jsme připraveni? Kapla Žíra, to musí jít jako ráda dneska. Akorát, že nás půlka odumřela. A jsme tu sami dva. Aspoň dva, lepší dva než nikdo. Lidičky, jdeme na co? Člověk se v tom potí, stačí to jenom oklepat, nemusí se to pracovat.
se, kdo má lace, čočovičku má si.